Lásku vnímáme zpravidla jako něco, co je spontánní, přirozené, automaticky ze srdce tryskající. A většinou se nemusím přemlouvat a nějak zapírat, abych šel s přítelem, nebo dokonce nejlepším přítelem, na kafe. A nemusím se nutit k tomu, abych políbil ženu, kterou miluji. A nebo objal dítě, které ke mně vztahuje svoje ruce. A když jednou týdně volám rodičům, tak to není nějaká nutná povinnost, ale jsem rád, že s nimi můžu mít kontakt. Tak toto vypadá, když nám láska plyne přirozeně. Co když se ale zadře? Co když se stydím před svým přítelem za něco a najednou mám spoustu výmluv, abych s ním nemusel jít na kávu? Nebo máme před sebou nějaké téma, které nedokážeme zatím otevřít a mluvit o něm a tak se nějak sobě vzdálíme? Nebo svou ženu už nelíbám, protože mě rozčiluje svým bordelářstvím. To není náš příklad, samozřejmě, to je hypoteticky, čistě. A nebo pro starosti, které mám, si nevšimnu dítěte, které ke mně vztahuje své ruce. A už 3 týdny jsem si nevzpomněl na to, že bych měl zavolat svým rodičům. A dokonce už jsem ani nebyl v každodenním kontaktu se svým nebeským otcem, o kterém také tvrdím, že ho mám rád. Tedy láska se občas zadře. A všichni to známe. A chci na úvod, než si otevřeme Bibli a podíváme se do 2. listu Petrova, tak 2 takové pozorování. První z nich je, že je to naprosto normální, že láska dře. Pokud naše představa lásky bude ovlivněna pohádkami a romantickými filmy a ne Božím slovem, tak budeme překvapeni, když se nám láska zadře. Dokonce někdy podlehneme dojmu, že už to snad ani láska není. Že už to ani vztah není. A tak to nějak přerušíme, ukončíme, vždyť by to nebylo autentické, kdybych se přemáhal v lásce. To přece nejde, láska musí jít ze srdíčka. A tak jako neopravujeme spotřebiče, protože je levnější pořídit si nové, tak vyměňujeme kamarády a přátelé, někdy i partnery. Když však budeme naslouchat Božímu slovu a tomu, jak mluví o lásce, tak zjišťujeme, že je to práce, činnost, někdy dokonce i sebezapření. Takže můžeme být klidní, když nám láska dře. Protože láska nemusí jenom plynout. Láska nejde po másle. A to, že nejde po másle, ještě neznamená, že toho druhého nemiluji. Nebo že je se vztahem nebo se mnou něco úplně jako bytostně v nepořádku. Třeba je to jenom výzva k tomu, abych se naučil milovat trochu lépe. Láska, která dře, je výzvou naučit se milovat lépe. A to je 2. věc, kterou chci na úvod říct, že lásce se musíme učit. Tady je rozdíl mezi láskou a zamilovaností. Zamilovanost nám prostě jednou přijde, je biologická, spontánní, v určitém věku začne přicházet a zamotá nám hlavu. A je mnohem lepší, když už jsme se předtím aspoň trošku naučili lásce. A jinak si strašně zkomplikujeme život. Lásce se musíme naučit. A učíme se ji tak, že máme lidi okolo sebe, kteří nás lásce učí. A lásce se nedá naučit teoreticky, lásce se dá naučit jenom tak, že mi tu lásku někdo předává. Nemůžu se naučit, 1, 2, 3, 4, tohle je láska. Ne, od svých rodičů a od svých přátel a partnerů se učíme, co je to láska v tom, jak nám tu lásku dávají, jak nás ji zahrnují. A samozřejmě problém je, že v té naší škole lásky, jak o ní dneska budu mluvit, byli učitelé, kteří nebyli dokonalí a kteří nám dali někdy takovou trošku zkreslenou představu lásky. Třeba, že lásku si musíme zasloužit, že musíme splnit nějakou podmínku, aby přišla. A nebo, že je nevyspytatelná, že jednou přijde, jednou ne, podle nálady maminky nebo tatínka. Nebo, že je dusící, že se v ní nedá dýchat. Láska není spontánní, lásce se musíme naučit. A o tom bude dnešní kázání. Když láska dře, jakože si myslím, že každý jsme schopný si vybavit nějaký vztah, kde se nám zadřela láska, nebo dokonce dlouhodobě zadírá láska, je to příležitost k tomu se naučit milovat lépe. A o tom bych chtěl dnes mluvit. Otevřeme společně 2. list Petrův, 1. kapitolu. Prvních 9 veršů budu číst ze studijního překladu. Ten text si rozdělíme na 3 části, s tím, že tu první jenom přečtu, další vám i promítnu.
Takže druhý list Petrův, první kapitola od 1. do 4. verše. Šimon Petr, otrok a apoštol Ježíše Krista, těm, kdo dostali stejně vzácnou víru jako my, spravedlností našeho Boha a zachránce Ježíše Krista. Milost a pokoj, kéž se vám rozhojní v poznání Boha a Ježíše Krista našeho Pána. Jeho božská moc nám darovala všechno, co je třeba k životu a zbožnosti, skrze poznání toho, který nás povolal, vlastní slávou a mocí. Tím nám byla darována vzácná a velká zaslíbení, abyste se skrze ně stali účastníky božské přirozenosti a unikli zkáze, která je ve světě žádostivosti. Je to možná trošku kostrbaté, trochu komplikované. První část zatím o lásce ještě nemluvila, ale připravuje nám půdu. Chci, abyste si z této první části vzali jedno jediné slovo, a to je dar. Bylo to tam třikrát. Petr oslovuje ty, kteří dostali stejně vzácnou víru. Ve třetím verši je napsáno, jeho božská moc nám darovala všechno, co je potřeba k životu. A ve čtvrtém verši, tím nám byla darována vzácná a velká zaslíbení. Třikrát se tam mluví o daru. Daru víry. Že víra, kterou máme, není naše vlastní zásluha, ale je to dar, který máme od Boha. A to, že tento dar je vším, co potřebujeme k životu. Všechno, co potřebujeme k životu. Za chvilku budu mluvit o škole lásky. Můžete si představit jako nějakou budovu, za chvilku ji tam bude, uvidíte namalovanou. Představte si, že je to jakási škola, ve které se učíme lásce, ve které máme nějak postupovat, někde se snažit. A tento verš nám říká, že všechno, co potřebujeme k tomu, abychom splnili požadavky této školy, jsme dostali. Všechno, co je třeba k životu a zbožnosti, máme. To dar, který máme. Potenciál v sobě máme. A není to tak, že by na to někdo neměl. Všichni. Tak, pojďme dál. Ta druhá část, kterou budu číst, ta, která na toto navazuje, je v podstatě to hlavní, co budeme rozebírat dnes. Podíváme se na 5. až 6. verš. Právě proto, dostali jste dar, a teďka pokračuje, a právě proto vynaložte všechno úsilí a doplňte svou víru ctností, ctnost poznáním, poznání sebeovládáním, sebeovládání vytrvalostí nebo trpělivostí, vytrvalost zbožností, zbožnost bratrskou náklonností a bratrskou náklonost láskou. Naší reakcí na dar víry v boží lásku je úsilí a snaha, která vede přes různé mezikroky až k lásce. Všimněte si, že láska tady je výsledkem veškerého vynaloženého úsilí. No. To je úplně něco jiného, než to, co si představíme, jak jsem říkal na začátku, je, že láska je něco, co tak jako přirozeně tryská z našeho nitra, jako emoce vřelosti. Ne, tady je láska jako výsledek veškerého vynaloženého úsilí. Je to láska, která mě stojí úplně všechno, všechnu moji energii. Důležité je neustále mít na paměti, že to úsilí, že tyto verše přichází až po těch verších, které jsem četl před chvílí, že je vždy až odpovědí na boží lásku, na boží dar víry, který nám dal. A tak, když to uvedu na příkladu manželství, je rozdíl, když se manžel v manželství snaží proto učinit svou ženu šťastnou, protože pochybuje o tom, že ho má ráda, a tak se neustále snaží jako dělat všechno pro to, aby ho teda měla ráda. To je jeden způsob manželství. Druhý způsob je, že ví velmi dobře, že ona ho má ráda. A taky ji má rád. A tak nebude dělat věci, které by jí nějak jako zraňovaly, nebo ubližovaly, nebo nějak jí ničily. Tedy se bude nějak chovat ne proto, aby si zasloužil její lásku, ale protože vnímá, že tu lásku má. To je něco, co nesmíme zapomenout tady u tohoto textu. Jinak bychom dali příliš velký důraz na to, že musím toto a toto a toto.
Toto je, přátelé, škola lásky. Začíná nám nový školní rok a smyslem vzdělávání je změnit lidi. Vůbec to není naučit se nějakou informaci do hlavy. To je jenom tak, jako to bychom klouzali po povrchu. Škola, vzdělání mění člověka ze stavu A, kdy si něco myslí, něco dělá, něco umí, nějak se na sebe dívá, na svět dívá a nějak žije ve vztazích, do stavu B, kdy si myslí, dělá, umí něco jiného a dívá se na sebe jinak. Škola mění osobnost člověka, celého člověka, jeho charakter, pokud tedy vytrvá a splňuje podmínky, které má. Stává se někým jiným. Většina z vás asi ví, že když zrovna nekazateluji, tak občas i v týdnu učím ve škole. Učím na biblické škole Dorcas tady v Olomouci a občas v Praze. A tak vám dám jeden příklad. Většinou učím předměty takové pastorační. Takže dovolte mi jeden takový příklad trošku ze struktury, jak to vypadá třeba na teologickém semináři v oboru pastorace. Máme nějaký cíl, kdy chceme studenty naučit, aby byli schopni dělat nějakou zborovou pastýřskou péči, tedy pečovat pastoračně o druhé lidi. To je jakýsi cíl. Mají 3 roky na to, aby se nějaké takovéto věci naučili. A ten způsob, jakým se k tomu dostanou, tak je, že mají nějaké jednotlivé předměty, které postupně na sebe navazují a občas se tak jako prolínají, měli by mít nějakou logickou hierarchii, strukturu, až dospějou k tomu, že nakonec ten člověk by měl být schopen nějaké činnosti, která je pastorační, nebo měl by být dokonce osobnostně uvnitř pastoračním člověkem. A tedy tam bude mít na začátku nějaké základy komunikace o naslouchání a zpětné vazbě, potom se naučí něco o tom, jak na základě čeho vznikají problémy v člověku a jaké jsou různé metody, jak je řešit a tak dále a tak dále. A postupně se poskládá celkový obrázek. Proč tato odbočka? Mám za to, že tu Petr dělá něco velmi podobného. Chtěl bych, abyste si ten text, který jsem před chvilkou četl, ten 5. a 6. verš, abyste si představili jako jakousi osnovu pro výuku ve škole lásky. Cílem je, aby ten student, který odchází, opouští budovu s diplomem, byl člověk, který umí milovat. A když ten, kdo vymýšlí osnovu, konkrétně tedy Pán Bůh a Petr to nějak jakoby dává dohromady, tak říká, tak tohle jsou nějaké předměty, které se musí naučit proto, aby když opustí tuto školu, dostal diplom s tím a hlavně byl člověkem, který umí milovat. Tedy škola lásky. Základním předpokladem, znovu to zopakuji, je dar víry, kterou ten člověk má. Slyšeli jsme, že to je dar, který Pán Bůh dává člověku a že tam je všechno, co potřebuje k tomu, aby byl schopen tu školu splnit. Takže nikdo z nás nemůže říct, já na to nemám, já do toho radši ani nepůjdu, já nezvládnu další ročník. Každý může, protože nám Boží milost dala všechno, co potřebujeme k tomu, abychom tady v této škole obstáli tak, jak potřebujeme. Takže začíná dar víry, můžeme říct, že to je jakási přijímací řízení nebo vůbec předpoklad k tomu, abych nastoupil. A potom tam jsou jednotlivé předměty. Částečně se překrývají a všechny vedou k lásce. Zároveň všechny ty předměty, nebo láska není až jako ten vrchol, všechny ty předměty v podstatě v sobě část lásky obsahují. Vzpomeňte si, když apoštol Pavel v Korinském popisuje, co je to láska. Říká, že láska je trpělivá. Tedy, pokud prokazují trpělivost, a Petr to tam taky zmiňuje, jeden ten předmět je trpělivost, pokud já se naučím trpělivosti, tak už miluji, už prokazuji lásku v té trpělivosti. Tady není to tak, že tu lásku se naučím, až když se dostanu do 4. nebo 5. ročníku. Ne, postupně se skládá obrázek toho, jaká je zralá láska. Až je člověk splní, bude umět milovat. Což se vtipně vlastně nikdy nestane, protože křesťanský život nikdy nekončí. Duchovní růst křesťana nikdy nekončí a já tak trošku doufám, že neskončí ani v nebi. Jinak by v nebi byla strašná nuda, kdybychom se nevyvíjeli, neposouvali dál, nepoznávali hlouběji a hlouběji Pána Boha. Doufám, že v tomhle procesu budeme akorát v jiné formě, možná intenzivněji a s větší radostí pokračovat jednou v nebi. Tento text neustále nás jakoby vede dál a dál a dál. Něco si zvládl, super, tady něco dalšího. Něco si zvládl, super, tady něco dalšího.
Když se stane, že se mi láska zadrže někde v životě, v těch příkladech, které jsem uváděl, nebo nějaké jiné, tak je to výzva vrátit se zpátky tady do této školy. Protože je možné, že jsem něco úplně vynechal, jo? Že jsem kdysi, tak jak Lenka tady přehrávala studenta, který moc nedává pozor, a když se na to podívá, přijde mu to nesmyslné, tak to radši zahodí. Takže jsem měl předmět trpělivost, říkal jsem, tak to teda ne, tak to, s tím se tady nebudu ztrácet čas, tak to zahodím. A potom se mi jednou zadře láska a zjistím, no tak tady je asi něco, k čemu se musím vrátit, to jsem se vůbec nenaučil. A nebo potřebuji jenom nějaký předmět prohloubit. Možná jsem se to už naučil na nějaké rovině, ale teďka je to najednou výzva se to naučit trošku jinak. Představte si následující příklad. Představte si, každý z vás určitě něco víte o druhé světové válce. Předpokládám, že více méně každý z vás něco víte o druhé světové válce, máte o tom nějakou představu. A teďka bych vám řekl, že máte udělat přednášku pro předškolní děti o druhé světové válce. Myslím si, že většina z vás byste si řekli, no tak trošku podívám se na nějaké obrázky, jsem schopný asi, aniž bych si to nějak příliš studoval, dětem říct něco o druhé světové válce. Ale co když bych vám řekl, že máte udělat přednášku o druhé světové válce na katedře historie tady v Olomouci. No, že si vás pozvali jako odborníka na druhou světovou válku. Tak najednou zjistíte, že to, co máte v hlavě o druhé světové válce, vám naprosto nestačí na to, co je pro vás teďka jako výzva udělat přednášku o druhé světové válce. A musíte se vrátit zpátky. Budete si poslouchat nějaké přednášky od lidí, kteří jsou mnohem chytřejší než vy v oblasti druhé světové války. Načtete si knížky a tak dále. Dokonce z vás budou mnohem pozornější studenti. Protože se vracíte k něčemu, co už víte, že prakticky teďka potřebujete. Ale budete špicovat uši a poslouchat nad nejzajímavějšími věcmi z toho, co ten druhý člověk bude vyučovat. A znám to úplně přesně, protože tady v Olomouci učím studenty, kteří jsou hnedka po střední škole většinou a spoustu z nich nemá s pastorací úplně zkušenosti, někteří ani nejsou věřící. A tak pro ně ten předmět je, dobře, tak něco je zajímavý, ale spoustu věcí pouštíme. To prostě není pro nás, to my nebudeme nikdy pastoři, nikdy nebudeme vést nějakou skupinku nebo neočekáváme to, anebo dokonce to neděláme. A tedy dobře, dostanou nějaké informace. Když potom občas jdu do Prahy učit a najednou tam mám studenty dálkového studia, teologického semináře, kteří jsou starší a už třeba několik let pracují v církvi, najednou poslouchají úplně jinak. Protože když mluvím o depresi, tak najednou většina z nich bude mít zkušenost s tím, že se už setkali s někým, kdo má depresi. A tak najednou poslouchají a ptají se a prohlubují si svoje znalosti. Ve chvíli, kdy se mi, vracíme se zpátky k obrazu lásky, ve chvíli, kdy se mi láska v mém životě zadře, třeba na oblasti ctnosti nebo trpělivosti. Já jenom zjišťuju, že moje vztahy začínají být problematické, protože opravdu s tou trpělivostí mám problém. Tak je možné, že ta trpělivost, že jsem se té trpělivosti naučil, když jsem byl malý, tam mi to stačilo, ale teďka už mi to nestačí. Jsou přede mnou výzvy, kde potřebuji prokázat, že mám ještě víc trpělivosti, než jsem měl předtím. A tak se potřebuji vrátit do školy lásky. A teďka budu poslouchat mnohem pozorněji, protože vím, že to potřebuji. Pojďme si představit jednotlivé předměty, které Petr klade za sebe. První z nich jsou to tedy předměty, které člověk teoreticky i prakticky, hlavně prakticky, by měl umět dřív, než bude mít za úkol někoho milovat. První třída je octnosti. Je to slovo, které Řekové používali v oblasti filozofie etiky, která definovala v podstatě, co je dobře a co je špatné. Láska začíná u morálky, u pokorného přijetí toho, že jsou určité věci, které Bůh považuje za dobré a jiné ne. Jednoduchá poslušnost. Řekneme si, tak to máme za sebou, že to jsme se naučili ve školce, tak zhruba poslouchat a pak už jsme to moc nepotřebovali. Je dost možné, že nám láska dře i dnes, protože potřebujeme oprášit jednoduchou poslušnost. Už jsme si to všechno tak jako vymysleli a obhájili svoje hříchy a tak. A možná potřebujeme znova číst Bibli a říct si, no ono to tam je vlastně jednoznačně napsané, že ta lež je hřích. Tak prostě to dělat nebudu, nebo že tam to je hřích. Tedy první třída. Naučit se poslouchat. Druhá třída je poznání.
Je zajímavé, na seznamech ctností a důležitých hodnot v řeckém písemnictví, které obklopovalo tady kontext, nebo které bylo kontextem pro vznik této epištoly, se také vytvářely různé jakoby seznamy různých důležitých hodnot a ctností a jedno z nich bylo poznání a většinou to poznání bylo velmi důležité. Bylo na začátku nebo na konci těch seznamů jako něco, k čemu se má jako dospět nebo něco, co je naprostým základem. Zajímavé, že apoštol Petr to tady zařizuje jenom, v vozovkách, jenom jako jednu třídu mezi vírou, která je základem, a láskou, která je cílem. Tak je tady poznání jenom pomůcka, nástroj k tomu, aby člověk mohl lépe milovat, což je cílem toho, k čemu Petr chce dojít. Nabízí se to otázka poznání čeho. Nemám dnes často rozpovídávat, ale dostaneme se k tomu. Mám za to, že to jde o neodlučitelnou spjatost dvojího. Poznat Boha a poznat sebe. Nejsem schopen poznat sebe, aniž bych znal Boha. A nejsem schopen poznat Pána Boha, aniž bych znal sám sebe. Nejsem schopen i poznat, jak Bůh moc mě miluje, dokud nepoznám, jak moc jsem hříšný. A nejsem schopen i poznat, jak moc je Pán Bůh jako milostivý, dokud si opravdu neuvědomím svůj hřích. A tedy poznání. Ale nemáme čas ty jednotlivé předměty nějak víc rozpitvávat, takže jenom taková krátká anotace k jednotlivým předmětům. Pak je sebeovládání. Sebeovládání, další třída, do které člověk přichází, nebo další předmět, který má se naučit v lásce. Představuji si sebeovládání asi následovně. Představte si, bylo to v nějakém filmu, myslím, už se nevím, jaký, takový nějaký akční, ten človíček měl takové malé drony, nebo takové kuličky, které tak jako okolo něj lítaly a pozorovali ho, natáčeli ho na kameru. A on se mohl dívat sám na sebe, neustále ve svém kontaktu se svým okolím, se mohl dívat na sebe jakoby z pohledu někde tady odsud. Představuju si, že sebeovládání je něco podobné. Sebeovládání je schopnost se dívat na sebe a na to, jak se chovám, tak trošku jakoby z nadhledu. A říci, no, Dalíku, teď jsi fakt trapnej. Jo? Teďka jako, to už jako přeháníš trošku. Nebo teď jsi zachoval špatně. A zároveň schopnost tady této kamerky tak trošku jako ovládat, nebo aspoň zastavit člověka v nějakém chování. Sebeovládání je schopnost zastavit sebe sama, uvědomit si, že dělám něco špatně, zastavit svůj myšlenkový pochod, který vím, že mě prostě vede k depresivním myšlenkám nebo k nějakému negativismu. A vím, že to nechci. A tak se tomu nepodřídím a neplynu jenom v tom, ale dokážu se podívat sám na sebe a říci, hele, už se mi zase rozjela tato moje negativistické, to moje negativistické přemýšlení. Musím to zastavit. Protože Boží slovo má v sobě i pěkná zaslíbení, ale jenom něco ošklivého. Vytrvalost nebo trpělivost, to je síla, která se projeví tváří tvář bolesti. Něco dělám a dělám to, dokud nenarazím na překážku. Vytrvalost je v tom, že i když narazím na překážku, tak se stále snažím. Pokračuji, hledám nové cesty. Vytrvalá zbožnost je další třída nebo další předmět, který má člověk. Asi si dovedete představit pod tím. Předposlední před láskou je bratrská náklonnost. To je hrozně zajímavé. Tento termín, bratrská náklonnost, je v Novém zákoně několikrát použit a většinou je to použit jako vztah, nebo popis vztahu mezi lidmi ve společenství církve, mezi bratřími a sestrami. Myslím si, že to znamená, že si máme zkoušet lásku, nebo první vztahy, kde máme jako lásku se naučit používat, jsou vztahy s lidmi, kteří nám jsou podobní. Kteří věří tomu, čemu věříme my. Kteří mají podobný hodnotový systém. Tam je to mnohem jednodušší. I když jsme tady dneska poměrně pestří, tak přesto jsme dost homogenní skupina. Jo? Přátelé, máme tady málo masových vrahů mezi sebou, předpokládám. Málo těžce závislých lidí na něčem. Málo lidí jiných barev pleti a tak dále. Jsme velmi úzký výsek lidí. A v tomto výseku, bratrská náklonnost, se máme učit, co to znamená milovat. Ovšem,
Láska jde ještě potom o krok dál a posledním vrcholným předmětem je tedy samotná láska, která nakonec po vzoru Ježíše miluje všechny, obětuje se za přátele a odpouští nepřátelům. Provedl jsem vás osnovou vzdělání v Boží škole lásky. Pojďme si přečíst, jak Pavel Petr na to dál reaguje. Píše, máte-li totiž tyto vlastnosti a rozhojňují-li se, způsobí, že nebudete nečinní ani neplodní pro poznání našeho Pána Ježíše Krista. Kdo však tyto vlastnosti nemá, je slepý, krátkozraký, zapomněl, že byl očištěn od svých starých hříchů. Vážení přátelé, jste také zahrnuti mezi ty, které oslovuje apoštol Petr na začátku? Přijali jste od Boha dar víry? Věříte v Ježíše Krista, který zemřel na kříži za vaše hříchy? Pokud ano, tak je to dobrý základ. Dobrý základní kámen. Radovalo se nad vámi celé nebe, Ježíš vás přijal za své, Bůh vás adoptoval, očistil od vašich hříchů, napsal vaše jméno do knihy života a přesto. Petr není naivní a ukazuje, že křesťan, člověk, mohl lehce zapomenout na to, co získal. A to, že na to zapomněl, se projeví tak, že se zastaví v růstu. A když se zastavím v růstu, tak se to projeví tak, že mi začne dřít láska. Pokud jako křesťan nerostu, tak se to projeví a projeví se to vždycky v jedné oblasti. A to je oblast lásky. Jakoby se křesťan zastaví na nějaké úrovni ve schopnosti milovat a biologicky roste dál, ale duchovně ne. Představte si třeba následující příklad. Máme člověka, který je dospívající a v takovém období dospívání láska, kterou dává druhým lidem, nebo kterou nějak jako vytváří, je dosti sobecká. Jo? Věřte tomu, je to poměrně sobecká láska. Pro určité období v životě je to přirozené. Jakmile by ale s touto láskou pokračoval do dospělosti a snažil se s ní žít v manželství, tak mu ta láska bude neskutečně dřít. Neskutečně dřít. Proč? Protože se neposunul, nevyvinul se v lásce. Někde něco zapomněl. Zastavil se v růstu a má to za důsledek, že mu dře láska. Apoštol Petr je tady poměrně tvrdý. A nelíbí se mu, že křesťani přestali růst. Říká, jak je to možné, co pak jste zapomněli na to, co pro vás Pán Ježíš udělal, na ten dar víry, který jste dostali na začátku. Zapomněli jste na to, že v tom daru víry vám daroval všechno, co potřebujete k tomu, abyste byli schopni milovat druhé lidi. Co pak jste na to zapomněli? Asi jste přestali vynakládat veškeré úsilí na to, abyste tyto vlastnosti rozhojňovali a tedy aktualizovali svoji schopnost milovat druhé lidi ve věku, ve kterém se zrovna nacházíte. A tak přátelé, máte dojem, že jste se zasekli? Že se nerozvíjíte? Už se to projevuje i v tom, že vám dře láska? Potom právě pro vás píše apoštol Petr tyto věty. Píše vám osnovu školy lásky a říká vám, že láska je úsilí. Říká vám, že tady jsou určité předměty, které si třeba možná budete potřebovat znova oprášit, prohloubit jejich znalost, aktualizovat, co to znamená takto milovat dneska. Mám pro vás na závěr tři výzvy. První, až přijdete domů, vezměte si kousek papíru a zkuste si nakreslit pomyslnou stavbu vaší školy lásky. 6 dveří a zkuste si tam napsat čísílka jako hodnocení toho, jakou známku jak byste se oznámkovali za tento předmět. Jo? Takže ctnost, trpělivost, sebeovládání, bratrská náklonnost. Zkuste si tam napsat čísílka, jak byste se oznámkovali. Pokud nejste schopný, nevíte, kde vám, kvůli čemu vám láska nejvíc dře s vašimi blízkými, tak se modlete za to, aby vám to Pán Bůh ukázal. Pane Bože, na jaký předmět se teďka vám zasoustředit?
A pokud vám to ani Pán Bůh v modlitbě nezjeví, tak se zeptejte někoho z vašich přátel. To vyžaduje hodně takového otevření a určitě se za to stydíte, ale pokud potřebujete odpověď, tak to je asi jediný způsob, jak ji získat. A předtím, než zatnete zuby, což budete muset udělat, a svou vůli na to v této oblasti nějak pokračovat, tak si připomeňte základ. Dar, který vám Bůh daroval. Připomeňte si zaslíbení toho, že v tom daru vám daroval všechno, co potřebujete k tomu, abyste se naučili milovat druhé lidi. Jsou věci, které se rozhoduje Pán Bůh velmi intenzivně podpořit svým duchem, svou mocí, zázraky. A věřím tomu, že to jsou věci, které jsou v souladu s jeho vůlí a jeho vůle je, abyste milovali druhé lidi. Zkuste si tak pro sebe opravdu říci, co je předmět, na kterém potřebuji teď pracovat, kvůli kterému mi dře láska. Protože to, že vám dře láska, je výzva k tomu, abyste se vrátili do školy lásky. Druhý bod. Naučit se lásce ještě před manželstvím. To se týká jenom vás, kteří ještě nejste v manželství. Samozřejmě. Jak už je pozdě. Pokud jste mladí, ještě jste nevstoupili do manželství, berte tento čas jako přípravu naučit se lásce v těchto předmětech. Jsou to totiž věci, které potom dřou a kde se potom vztah bortí. Jakmile nemáme dost sebeovládání, dost trpělivosti, nebo nás nespojuje společná zbožnost. A to třetí je úplně takové nejkonkrétnější pozvání. Celé toto kázání je úvodem do série biblických hodin, na kterou vás zvu. Rozpis visí na nástěnce vzadu. Rozhodl jsem se tak nějak teďka v průběhu léta, že jsem četl nějaké knížky. Jsem hodně právě přemýšlel o tom, jak se křesťan mění. A frustruje mě, že se neměním tak, jak bych si přál, nerostu tak, jak bych si přál a vidím, že někteří z vás taky ne. A tak přemýšlím nad tím, jak se ten člověk, jak se křesťan mění. A tak bych byl rád, kdybyste spolu se mnou, vy, kteří máte příležitost, máte možnost chodit na biblická studia, tak budeme celý podzim se zabývat touto otázkou. A protože zatím nemám odpověď, tak to uděláme tak, že první půlku jsem vybral několik postav z Bible, na jejich životy se podíváme, budeme o nich přemýšlet a budeme si dělat takové poznámky na okraj, jako tak takhle se měnil. Takže třeba budeme mít apoštola Pavla, jak Pán Bůh na něj zasvítil světlem a ozval se hlas a on se změnil. Jako jo. Tak si řekneme, no tak dobře, tak to je jeden způsob. Takže počkám, až teda ten Pán Bůh jako... Už to se mnou nebude moc vydržet a uděláte nějakým tímto způsobem. Ale těch způsobů je víc. Takže to bude první půl semestru nebo půl podzim. A v té druhé části, zhruba od listopadu, budou taková obecnější témata, kde to zkusíme nějak zhrnout. Podíváme se na to, jak se křesťan, jak se člověk mění, jak roste, co mu pomáhá růst, jak je duchovní růst člověka. A tak dále. Takže je to takové trošku poznání. Budete dostávat i domácí úkoly, takže vám doporučuji, pokud se přihlásíte do této krátké školičky duchovního růstu, tak budete dostávat i domácí úkoly a doufám, že nás to nějak posune dál. Vy, co nemůžete chodit nebo dojíždět, tak... tak si najdete nějaký jiný způsob.